Dobrý den, hrdi. Já jdu natáčet jenom takových karty z druhé světové války, které já nevím, jak se ta hra jmenuje. Ale určitě to bude bezva. Mimochodem je to z doby druhé světové války. Jo, tady tu máme hrací pole. Tady to jsou náckové, to jsou Američany. Jdeme spustit hru. Já jdu natáčet do kuchyně. Teďka k nám pustili parašufisty. Najdeme nového dvojníka dost hloupého na to, aby se nás manipulovat. Myslím, že jsme našli to, co jsme... Musíme jim zabránit, aby nepostoupili. Nasadit voda. Sličku, ta věc je fakt idiot. Proč myslíš, že to právě zvládá? No tak lidi to nehájí. Musíme rychle. Nemůžeme se stáhnout. Nemůžeme se stáhnout, to co Zítra mám italského ministerského předsedu. Dobře, Maruši, dej nám to. Přesně to, co tvůj manažer nemůžeme. Mimořádné zprávy. Bezpečnostní výbor OSN před málo okamžiky odhlasoval letecký útok NATO na Badii, pokud admirální generál Aladin nezahájí jednání se Spojenými národy. Celý svět čeká, jaký bude Aladin příští krok. No to nic, to jsme prohráli. Nejvyšší vůdce. Spojené národy žádají, abyste reagovali na jejich obavy ohledně našeho jaderného... To se nevydařilo. V případě navštívím tohletu pohranu, kterému říkají OSN. Vypravíme se do ďáblova hnízda amerického.
Hrajeme proti Wehrmachtu. Budu se nepřetržitě starat o vaši ochranu. Ale abych byl upřímný, musím říct, že nesnáším Araby. To je v pořádku, jsem Arab. Židi, i ty. To není z Ameriky, a technicky za to spíš Arab. Ale když už jste tady, doporučil bych vám navštívit třeba Empire State Building. Ten barák někdo z těch vašich obyčáků vyhodí dolů. Nejvyšší vůdce má bylo upraveno přesně podle našich požadavků. Počkejte, jenom musím ještě zkontrolovat, asi to furt nahrává. A oni o mě říkají, že jsem mezinárodní zločin. Jo. Zkuste se trochu vyspat, zítra vás čeká velký projev. Nikdo se nedotýká. Celý to pití jsou obsé. Něco ti řeknu, dostal jsem zaplaceno, abych tě zabil. Prosím tě, z čáho maganážového výprodeje. Jo, jasně. Já vím, že není nic protivnějšího, než být podřadný učitel, ale tohle jsou to skvělé nástroje. To ani náhodou. Jsou to právě z roku 72. Blázníš? Však ty budeš mluvit. Všiml jsem si, že to má dírku na šroubek, ale nedošlo mi to. Jo, to ujde. Kandaharský hasák na koule. Ukaž mi něco dalšího. To je náhodou. Už nemám náladu ti něco ukazovat. Nedělej dámičku. Určitě se nechce dát mučit. Verča! No tak ne. Bez tohohle nikdo nepozná tělo. Co ty na to? Můj nejvyšší lous, proklínám tě! Hlupáku jeden, na světě neexistuje oheň, který by dokázal. Ty jsi nevěděl, že dobrého nepálí ani hovoří. Ty, průměrný americký nakupující. Dej mi své oblečení. Organizace. Počkejte. Zdravím, admirální generál Ledina. Přišel jsem se dnes zbroje před spojenými národy. Admirále, na tyhle blbiny je moc. Jak se opovažuješ? Poseš. Tam je souvačíč. To není žádný malé. No tak naschle.
To už je konec videa. Naschle.